Takže vítám vás tady u Let's Play na hru Policista Pankrác, jasně, Policista Pankrác. A jsme tady, kde jsme skončili a jsem zjistil, co máme udělat. Vyfotit. Tak, máme vyfocíno. Ještě, že ten foťák je digitální, hned si to můžu přečíst. Profesor Santusov, sovětský vědec, který zradil ideály bla, byl převezen do věznice v centru Paříže a bude tam natrvalo internován pro své protisovětské a protikomunistické smýšlení. Takže v centru Paříže, to se lehko řekne, ale kde přesně? No to nevím, kde přesně, vole. Se můžem někoho zeptat, to je... Ty, kdo se tady vyznají, že jo? Hromada písku, je v ní spousta kamenů. To bude práce. Tak dělej, čapni ten jeden šutr a jdeme. Můžu vás o něco poprosit? Ano. Jasně, co potřebujete? Potřebuju vědět, kde je tady v centru Paříže vězení. Celý tenhle blbej stát je to jedno velký vězení. Ale to, co asi myslíš ty, je teď na Rudým bulváru. Je to kousek odtud. Okay. Tak ti moc děkuju, ale já se ještě podívám sem do divadla. A... co tady děláme? Tíhle... No, tak odsud se asi... Tak si aspoň vezmu drát od sluchátka, mohl by se hodit. No, seber to, dělej, berem, dom, všechno berem. Takže tady to dáme a tohle to spojíme, kde to je? Tady. No, a je to. Jako by tam patřil. Teď je to Santusovovo sluchátko použitelný. Tak a máme to. Santusov. No prostě sluchátko s drátem máme. Sakra. Tak to musím si tady prostě nastavit nějak u sebe ty sluchátka, já jen přijdu taky na pózu, jakou si to k sobě dát. Věznice. Musí mít asi hodně nepřátel, když staví tak obrovský věznice. Tady asi bude vrátit. Tady... Dobrý den, pánové. Dobrý. Zdrav pánu. Nazdar. Co potřebujete, hoši? Vypadáte nějak smutně, můžu vám nějak pomoct? Jestli budete tak hodný. Já jsem vždycky hodný. Záleží na tom, co potřebujete. Ale jdeme tady s kamarádem Peták. A co čer nechtěl? Pardon, Vladíku. Tak, zatrachtěná koule se zasekla v rohu, úplně vzadu ústí. Už si tady lámeme hlavu nejméně půl hodiny, ale pořád nás nic nenapadlo. To nebude problém, já vám pro ní dojdu. Když jsme si tam došli sami, ale ten pes, co tam hlídá, je proti. A nemáte náhodou hůl nebo tak něco? Počkej, moment. Tady je moje skládací hůl. Ale je moc krátká. Jsem si taky všiml, že to je krátký. To jsem to ještě ani neviděl. Radši nikoho nebudeme obvinovat. Chytaj! Tyhle, to tam je sotva vidět nějaká, tyhle, že tam něco hodil. Tyhle, nevím, co tam takovou dobu žere, vole, abych to jednou strčil do držky a to jsem ještě malej, vole, a jednou bych to strčil do držky a bylo by. Kus gumy. A prak je na světě. Konečně jsme to využili. A prak je nabitej. Kvůli tomu nepořádku ta koule nedojede až k tomu plotu. Aha. Tak, tady už... Jo. Tak. A to. Jsem pořešil.
Ja! Trefa! Tak, tomu říkám trefa. Jo. Se soberem. A půjdeme sem a předáme kouli. Tak, No a teď už ty dětkové mají obě dvě koule. hrajte trochu opatrněji. Už bych se pro ní nemusel dost... Tak moc děkujeme, mladí. Nemáte zač. Tady asi bude... Radši se nejdřív budu zeptat zřízence na půl. Dobrý den, Přejete si? jmenuju se Pankrác a potřebuji mluvit s jedním vaším vězněm. Jmenuje se Santusov. Je tady ještě nebo už jste ho převezli? Ne, je pořád tady. Kurva, zasraný Ale jestli sluchátka, jste jak jsem si to dal návštěva, mezi nohy a tak jdete zbytečně. Ty jsou vždycky trošku jsem se oddálil a 25. škudnul se za to. prosince. Já jsem právník. Cože? Soudruhu, co to na mě zkoušíte? Funkce právníka byla už před 5 roky zrušena, neboť socialistický člověk nemá co tajit a... Jasně, rozumím. Halo, jste tam ještě? Jasně. Sláva! Konečně jsem Santusova našel. Teď jo. No, teď ho ještě dostat ven, co? Dobrý den, pánové. Dobrý. Pozdrav, pámu. Víte, pánové, ne, že by mi do toho něco bylo, ale jestli jste si nevšimli, hrajete přímo před vězením. No. To by mohl být pěkný malér. Znáte to? Špionáž, příprava útěku. Mějte starost, mladíku. Kdo myslíte, že nám tu dovolil hrát? Tady. Jean-Pierre. Jean-Pierre. Tady dozorce, ale jenom to on. Já bych od vás, pánové, taky něco potřeboval. Ale prosím, jen povídej. Váš synovec mě nechce pustit do vězení. Vy chcete do vězení dobrovolně? Nebo jste snad udavač? Ani jedno. Já nikdy nejsem udavač. Samozřejmě. Sakra, jsem to... Rychlejš by to nešlo, dědo. Možná bych mu měla vrátit tu hůl. A co, mám zavřený oči, tak nic nevidím. A ještě tady furt není, tak to si můžu dřímnout. Mami. Už je skoro tady, tak to nebudu spát. No, je tady. Jsem s ním mluvil. Juhu. Můžete tam Jo, je tady. Moc vám děkuju, pánové. No, tak thank Tak you. jsem zvědavej, co ten stařík domluvil. Thank you very much, staříku. Tyhle ten pes tam furt žere ten pyroch. Mluvil jste se... Jo, mluvím. Můžete mě teda pustit? Já bych opravdu potřeboval s tím Santusovem mluvit. No dobře, pomohl jste strýčkovi, tak Ještě jednou díky. Ten pes to tam furt žere, to bylo... Ty vole, prostě jednou kousnout. No a tady se já s váma loučím a... Moment. Bavit se s vězni bez dovolení je určitě zakázáno, radši to nebudu riskovat. Tak jo, no. Takže tady skončíme a budeme tady pokračovat příště. Čus!